Dobrý večer, hlásíme se vám tady. Homeless party. Homeless party. Dneska, včera a zítra. Mě už nikdo nepřeje, tak já tady musím vstát jak ten ano, debil. Ale všichni přejí ostatním, podívejte se. Všichni si přejí, všichni... Viděl jsi ten dort? Velice... Viděl jsi ten dort? Neviděl. Já jsem taky neviděl. Toto. Viděl nebo neviděl? Neviděl. Se ní bude hodně líbit, ale... Ukaž dort ještě. Ukaž dort. Čenda se svou krabicí a... Čenda, musíme to říct naplno. Čenda si vzal kus své krabice. A blanč nás fotí. A věnoval ho Bejčou prozeninám. A to je nejvyšší oběť. Tady jeden typ gratulantů. Sísa si psala k narozeninám nový zub, ale bohužel dostala kytičku. Josie dostal... Josie není vyšší. Josie dostal vroucné oběti. A ta fronta je snad nekonečná. Už tady stojíme hodinu a půl a furt přicházejí gratulanti. Protože my jsme hrozně populární, tak proto je tady spousta lidí. Ano, už se někteří gratulovali už dvakrát i třikrát. Ano, ale nám to vůbec nevadí. Stále gratulují dál, stále nosí dary. Čenda už to vzdál a už si uslal na své krabici. No jo, Čenda. Ale to máme stejnou velikost, konečně. No, vidím. Takže všechny je všichni. A konečně někdo popřeje Bejčou. To se mě líbí. Ty na špičky. Na špičky, já nejde, na špičkách. Hurá. Ano, ano. A fronta stále nekonečná, fronta stále přibývá, dámy a pánové, je to neuvěřitelné. Homesáci mají v ruce půl litr a pijou, co to dá. Já vůbec nechci navostřit, asi už je to přehomesovaný. Tohle non-homeless sekce. Ztratil jsem spolukomentátorku Bejčou podlehla síle davu. Bejčou podlehla síle davu a sama vymyslela. Já myslím, že si na to teď stoupneš. Rok tě zas nikdo nebude líbat, tak si to užij. Nikdo prostě nechce líbat. No jo. Dámy a pánové, tak to není možný. Je to docela těžké. Doufám, že to je z recyklovaných novin ten dort. Krásný, podívej, jo? Tyjo, Bejčou, teda, to je nádhera. Nemohuj. To je červeno-bílá nádhera. Ale já nevím, komu dám. To je úplně slavistický. No, to je nejkrásnější dort, co jsem kdy viděl. Ale není tam docela dostatě, takže to je krásný. Pozor, už tam vzítnou řady gratulantů. A oni se přesunuli jenom o dům dál. A přímý přednost nekončí. Když už mi bliká baterka, tak asi za chvilku skončí. Koncerna z planíky. Počkej. To jsou ty, co si zlobili rožičku. Těch blesků, co tu blejská, jsme jak na nějaký společenský akci na Žofíně. Máme tady rozhovor v přímém přenosu. Markéto, co říkáte atmosféře na stadionu? Cože, to natáčíš? Ne, to je jenom tak. A co jsi říkal? Co říkáš atmosféře na stadionu? Úžasná. My jsme na stadionu. No, mně to tak připadá. Jsou tady nekončící davy. Všichni skandují. Hurá, Bejčou, Josie, Sima. Tak jsme asi na stadionu. A je to výborné. Super. Bejčou? Bejčou. To je pro Josie. Kolik ještě dostaneš? To je pro Josie. Já jsem nedostala žádné jenom flašky. Doktor, když dostala dort? Dort jsme dostali. Ty jo. Já musím jít k Josie mu dořady. No běž. Tady mám.
Prosím vás, upřesněte mi, kdo komu gratuluje. Já Josimu. Ano, ano. Jestli někdo ještě nepřiběhne. Odločí, vejš tu kameru, ty špíno. Ale to je přímý přenos. Ne, Darum není nikdy konec dneska. Simo, co jsi to dostala? To nevím ještě, to teprve rozbalím. Já myslím, že to je krabice zabalená v krabici. Máš to nebo něco prostýho. Jo, počkejte, jo, máš to společně s Černou a s Čendou, jo, ten dárek. Ten dárek, ne ten dárek. Počkej, vy jste si dali dárek sami sobě, jo. A baj. Dárek jsem dala s Čendou, si budeme to zapomeň. To je drámo. Jakože do kuchyně to dostala. Teda. To máš do obyváku. Mám do doma. Ale to má i dovolit, Já myslím jako... Jak jsi spokojen s průběhem oslav? Myslím, mám se koukat do toho? No, můžeš. A co když nechci být zaznamenán? Tak se tam nekoukej. Průběh oslav vypadá dobře. Fakt vypadá dobře. Všechno je v pořádku. Cvakni se sebou. Ne, počkej. Tohle. Co to je, proboha? Tady jsem dostal trochu čistícího prostředku na okna, který zároveň může působit jako omamná látka. Já se bojím. Já se bojím. Ježišimaria. Ohlala. Ne. A kdo pak si drží? Ne. Tak je vrvoda. Simo, to je nějaký železo do sběru? To není železo do sběru, to jsou fondy. To jsou fondy. Kdo, oni založili fondy, jo? To jsou fondy. Fondy na žraní. Ty jo, fondy. Práce. To jsou fondy, no. Bejčo, tady, podívejte. Bejčo dostane dort, no. No tak aspoň pár kilo navíc zase. Jo, to je potřeba na zimu. Ano, ano, správně. Tak na vážení přátelé, náš přímý přenos se tím ano, už není co otočit. Bohužel, už jsme všechny dali rozdali a slyšíme se na příští rok. Ano, na shledanou. Na shledanou.